pozice. Máš to za sebou. Šestá pozice. Jo. Forník vyhrál Kvaldu. Grid. Když mě jde zase ty vole ten do rebráku, já se z toho poseru. Vládě, hovoril jsem ti, že budem za tebou. Je, já tady mám nějakýho Forda vedle sebe. Kurva, já nemám vypnutý gumy. Teplota tratě je 36 stupňů, 60 minut. 16. pozice. Teplota 22 stupňů. Zůstaň za autem číslo 16. Já nemám nastavený ty... Kudlak. Kurva, podrozvací tlačítko. A proč si to neodmačkáš, Míšo? To mi došlo. Se ozve rána, myš odletí. Tak si dám z boxu, no. Já myslím, že tady je to úplně jedno teďka. Možná na tom získáš, jo? Jo, no. Strategie. Potom štart je na zelenou normálně, hej? Mhm. Nebudem nič taktizovat jako v závodoch. Jasně. Jediné Ferrari. Ty vole, to je na tobě, ty jsi první. Jo. Ale prečo, tak rozsvietí sa zelená a štát, nie? Hotovo. Ty sa rozjeď, kdy chceš, třeba dřív. Dobre, tak vy na zelenú a ja skôr. Ty nesmíš jen předjíždět, nic jiného, ty už můžeš jet. Tak good luck, hoši. Taky. Jo, good luck. OK, balone, soustřeď se. Za chvilku jedem. Já nevím, za kolik to oni pustí, ty vás těch boxů. Padla zelená, jeď. Minutu tady musím čekat. Do prdela. Hlavně bacha na tu T1. Bylo by to škoda to rozsekat hned. Hezky to podrž ve směru. Rád je vedle tebe. Po pravý už to máš volný. Hezky to podrž ve směru. Pěkná ztráta, no. Začátek půjde, tak nikam nespěchej a jdeš na zprava. Valda, ty vole. Ty piče, já zapomněl na tuhle zatáčku, já chtěl jít rovně. Pravačka obsazená. No, jsem rozhoděný, ty vole, čo za Iberičan se tu objavil. Ty vole, vystřelený až do stropu. Já jsem ani nezatáčal do tej zákruty, já jsem normálně čekal, že čo z toho vznikne. Ty vaše, že koukáš na to. Oh shit. On se někde prolítnul. Já. Bohužel. Kurva. Kde? Stála tam u cesty. Ty krávy, jak mi to tam mohlo takhle ulítnout. To je normální, když jsem byl takhle boxek, že mám všechny červený. Jsi dostal kolo, no. Auta tady lítají. Shit. Bacha. Na šlajvce. Poladil to Porsche, tak jak mu to letí. Vůbec. To je úplně stejný okay, setup jak včera. Nesmíš opustit za žádnou cenu.
dneska čistá. Standa se tam rozlousk. Taky drifty tady. Sorry, Smuky. Ne, za tou, za karuselem jsem otočený, sorry. Jsi hodnej, že na mě čekáš. Tak to se ještě nestalo, tyjo, na karuselu se otočit. Je v tréninku už dneska. A byl jsi s tým nakonec pro toho DDčko, nebo jsi pro ně ani nedojel? Smuky je netrpezlivý za mnou. Neboj se, já čekám. To potěší. na tu skvěnku čeká. To chceš slyšet přesně tohle. Yes. Tanda se odhlásil? On se rozsekal, no. Sice máš ten instantní opravu, ale towning je dlouhý jak svině, že jo? Rozdíl mezi tebou a Kratochvíl. Za tebou je 2,3. To rychlic nejde. Já to cítím, že to rozbijem. Vlastně si zdravíčko, Tásko, zdravím. Pane Hruška, kde jste? Ujel jsem. Ne.
To bylo těsné. Jsme si vyměnili pozice tady, jo? Jo. Na dlouho ne. Tam musíš přibrzdit, víš, před tu zapačkou. 12. pozice. Teplota tratě se snížila na 29 stupňů. Už to klesá. Smuky ho fakt nechceš mít asi od tyhle, to len čakám, kedy to pošle. Právě, že Smuky ho chceš mít za sebou, ty vole, to je... Má trpělivost jak svině. Počkáš se, osekáš sám. No, netlačič. OK, balone, získáváš na hruška. Rozdíl je 6. Cpe se ti zleví. Pořád je vedle tebe, vlevo volný. Jen předjetí, ale chtělo by to ještě jednoho. Prej mám do tebe čuknou balon, neříká to. OK. Tyhle, ten Fordík je na brzdách, masakér. Povídej mi o tom. Smuky, pozri, jak ti darujeme prvé město. Sleduj. Nenech se rozhodit tím za tebou. Odvážně, a Smuky za mnou, to je blázo. Získáváš na ukazy, rozestup je 3 desetin. Žlutá vlajka. Bacha, stojí tam auto za tou klopenkou. Tě můžu nechat odjet, že jo? Ako? Tě nemůžu nechat odjet. Musíš, jako správný týmový kolega. Sorry Honzíku, ale já tam musím to být dělat. To je, já jdem strašnou ranu. Aby to nebyla rána dozdy. Bude. Slowdown. A už mám to bylo na poslednou chvíli, ty kokos. Jsem dostal stopen goal. Cpe se ti spraví, popraví už to máš volný. Teplota tratě se snížila. Teď je 27 stupňů. Jede jo. Tak stopen goal můžeš sfouknout s boxama, ne, hermady? A, jasně. Ne. Nemůžeš? Bálen, tě to bude držet 10 sekund, ďalej. Já se taky myslím, jako ve formule, že? Dnes jsme vůbec v troch desatinách, prvý traja. Vám nejebe tu za mnou, ty vole. Trošku tých
karusel je strašnej. Aspoň dve zákruty od nich. Přesně dvě. Schválně. Bych tě nepustil, tyjo. Dobrej. Kurva, pix, proč, proč, ty vole? Jedi, Rune. Víš, co já robím s tým Fordom? Za mnou, jo. Jo! Ne, není to zďaleko. Sakra. Já stejně nemám maximálku. Já jsem to rozbil. Ako si zapnem deltu? Tabem. Tabem. Čím? Tabulátor. To piče, ty vole. Díky. Blik, blik. Jo, moc tím nešmrdlej, nebo ti to ulítne a máš pozdálo, že? Kolo prvního je 7, 45,7. Mám už dál, no. Začíná mě bolet levá ruka z toho. Se snížila na 24 stupňů. Přilep se na něj. Devátá pozice. Untersteuern. Už jsem o 12 sekund rychlejší jako v kvalitě. No a už by aj stačilo, ne? To ještě vyhraješ. Je teď bolavý. Hezky to podrž ve směru. Hlídej si stopu. Bolavý už to máš volný. Kára vpravo. Vpravo volný. To je dobrá blbost, mě to fakt bere, jakože jsem dostal kolo, ty vole. A co jsi odešel z gridu? No, jsem byl zbohu, jo. Limity, limity, limity. Protože jsem mi nedošel, že to může odkliknout myší, že jo. Jsem myslel, že si stihnu nabindovat to tlačítko na potvrzování. Thank you.
trať nevede. Mezera mezi tebou a Klein. Před tebou je 6 desetin. Publikáte tě šmury. 17. To už říkal předjel, on. No tak ty dva, co byly v boxech, že jo? Ti říkám, já jsem dostal jakoby kolo. Já mám všechny červený. Ale už tam byl 50 sekund, jo, v těch boxech. Ale stahuju a zaryju se a Sašu. Ty jsi z toho udělal takovou stahovací challenge, jo? Jo, jo. Zarius se za mnou vezie. Nevím, či ma nechce, alebo nevie. Predbehnúť, lebo je o niečo rýchlejší. Smukáš naše tri toho paliva, ty vole. No, na celé kolo to nedá. To ty? Už je do boxu teď někdo? Láďa. Ještě ne, asi. Ukazuje ještě 2,5 kola. Jo, já musím být strašně pomalý. Proč? Toho ma dobehneš za jednu zákrutu po karuseli. Za dvě. Láďa mi bliká. Trošku ma vynieslo. No Kupko, řeknu ti to asi takhle, jestli se tam vepředu vymeleš, tak jsme jasný všichni tři. Ale jste nenormálně rychlí. Levačka čistá. Tady se fakt moc předjíždět nedá, no. Ty jsi smutný, toto jsem skoro rozjebal. To neříkej, to taky rozbiju. Vďaka bohu za ten karusel pred tou rovinkou, za ten malý. Šel celkou prdel s tím Fordem, když přes sebe nevidím. Ferrari má to tam. Nechceš, že dron je druhý? Ne, ne. Prečo? Vidíš mi okno. To je 7,45. Válde bylo 48. Je o 20 stupňů míň.
Láďa mi laguje. Nové nejrychlejší kolo pro Ritz 7.43,5. To za Jelza 7.43,8. Ritz je ve vedení. Zůstaň blízko a znervóznuj ho. Jak si vyzkoušet Direct Drive, po dvou měsících mětek volantu jezdíte hodinu Nordschleife. Jeden box. Pravačka yep. Obsazená. Pravá čistá. Tak, stíhací jízda za Kupkem. Osmá pozice. Zbývá ti málo paliva. Boxy v tomhle kole. Prosím tě, balone. No, tak budem muset jít ještě raz do boxu. Asi. Ty dají asi potom, ne? Jako, že tě dotankujou, vyměnějí a pak toho... Ne. Nevydá mi palivo. Jo, tak... Tak to není jako ve Formule 1, no? Ne, já mám tu penaltu. Ale jo. Palivo mi nevydá. Jo, no, to je jedno, ale tak... Jo, jasně. Získáváš na klonec. Rozestup je zatvorený pit window. Ne. Je málo vynětost. Já chápem. Já nevím, jak se chodí do boxu. Normálně, jak na... No vedla tribuny, mě na starý šlajfe boxy, ale... Hlavně na pit limiter nezapomeň. Ale kde musíš zabrzdit, kde je ta stopka, ta... Kužely, žlutá. Žlutej kužel, zelený kužel znamená vypnout pit limiter. Zatáčat tomu smukýmu, kurva. Ty jsi to přivolal, jsem přetočil. To je dobré. Kolik máte kartu už? 4. Já se ať ozval 7. Uf, jsem tě narovnal. Jo, díky. Nemáš za čo. Keď sa za niekým vozíš dlhšie, potom je blbé ísť vpredu sám, nie? Jo. OK, balone. Ďalší auto je klonec. Rozdíl mezi tebou a Zoufal. Za tebou se zvětšuje. Teď je 14,2 sekundy. A Tomáš za nami musel urobiť chybu. Viděl, jak jsem já udělal chybu, tak asi teď. Už nech je tma. Ty vole. Se těšíš, až budeš? Na smukýho blikat, jo? Já budu na něho. Jo, takhle. Tohle to Porsche na brzdách je dobré. Thank you.
získáváš Lorenz. Rozdíl je 1,7 sekund. Prečo som nenechal Smokyho rozbiť sa? Neměl som jedna mou vrát. Koukám, Ivle, taky neumíš to zatáčku. To bol drift! To bol drift! Ještě žijeli do boxu. Bude kafko, bude. Za chvilku. O, prežil si to? Ani ne. Fuck. Ron přišel o kejmaráda. Ještě na mě můžu počkat. Ne. Až taky kamoši nezme. Odhadujeme, že 10 minut paliva zbývá do vyčerpání nádrže. Lebo ty aj tak budeš podľa mňa tankovať o dosť menej v pite. Jestli sa tam dostanú. Bo ty si to stále rátaš sám. Nějaký vedro a jednou. Stop again, čo můžete? Na 29, no už se to blíží. Už vidím od Kupka i světla. Auto opouští box. Je, dík za fast repair, mi to opravilo. Je taky. Dej si pozor na rychlost. Do tankování malo ti vydrží do konce. No píči! Tento Ford toto nemyslí vážne, tie brzdy. 50 metrů. Išiel som na jednotku, som ťukol na brzdu a ma skoro otočilo. Změnili i zvuk Apexu, mi přijde. Se přesně jede. Takový věrohodnější. Jo, myslím, že měnili obrubník. No, to zní to lépe. Jsem tě zdravil, Gacius, už. Bez rukavic mi asi lépe nebude, člověče.
Já jsem dohnal Honzíka. Boxer. Proč mi tam mění ty guby? Ježišmory, ty jsi lama. Jak jsem je odklikal, ty vole? Myslel jsem se hodit zpátky. Ale jsi bol v pitě a zapnul se, víš? Já vím, ale já jsem říkal, ale tam jak jsem vyjížděl, tak jsem to kontroloval ještě. Já jsem tak asi těž měnil gumy. Tak ručí Froso dol za těba. A ne, čekej. Froso to stane dlouho. Taký hlások z pozadí, Aro, nečekej. Já taky, Mori. Já tu musím pridávat zákruták, lebo ma stěhuješ. Ty nemenil jsem gumy, nevím, proč se tam stal o 11 sekund dlouhší jako balón. Asi jsem to někdo nastavil. Já jsem tankoval si míň, no. Jo, já nevím, kolik jsi tankoval. Teď je 20 stupňů. Mezera mezi tebou a Florenc. Za tebou je 10,8. Je to, na to spočítal na 43 kručí. Mě na 42. A mě na 50, jo. Moc chlastáš, no. Veď počkaj, počkaj. A že se mi to zmínilo tak debilně, že mi to měnilo 3 gumy a jednu ne, a kloužet tak svíjet. Tak já jsem tam stál asi tak 20 sekund, ale mě netankoval. Mě to len opravil, já jsem to zabudl zakliknout. Takže mi ani nevidí palivo asi. Naklikej si na Blackboxu engine map a tam to dej na 10. Sice budeš mít to kolo pomalý, ale to ušetří strašně palivo. Desať? Třeba 10, no. Byla tam jednička, ne? Hej. No. Pak si to po boxech vrať zpátky. Tyhle, ten Ford bude proklatě nízko položený. Ježečko, hej. Tma už volá. No, světla jsou změněné. Jo, to super, jak to dělá takový ty odlesky, nebo ty duchy. A svítí to víc. Server, když se mu jde založit, ale musíš mít buď to vyřejnou IP adresu, nebo koupený server, no. A protože se právě rejsem server ani neprodávají. Rozdíl mezi tebou a no, jako myšleno, VPNko, teda VPS. Ale jakože nás se to koupí, že hotový server, prostě tam nic nevíš. No, šestý off track. A je za smuky o garambolom. Kurně mi to vyhodilo nahoru na karusa. Ale blikají jim ty světla. Obrzdový? Ne, normálně světla preblikávají. Jak jdeš do zákrut. Něco se přidá, něco ubere. Albo to má natáčanie do zákrut. Určite. Čo, Kupko? Šetrím benzín, asi ani nedojdem. Netankoval mi. Respektíve ja som ho zabudol zakliknúť, tak. Na to sa naučíš. Nejlepšie je si nastaviť tie kľúči pán automatický tankovanie. A
můžete brát tak, že to je neofiko závod, tak tady je to jedno. Tak jasné, já jsem si to takhle nešel zkoušet. Vyzkoušíš si tmu rovnou. Hopa, hopa, je to tu. Ty krávo! Cítím, predaj DDčka. Neil má zájem, prej. Ne. Já mám v tom to jasno. Kdo najednou někdo zasnul, ne, ty vole? No v tom VR-ku je to velký masakr teda. Nechceš mě DDčko, nikdy. Ale tak svítí to tak dvakrát víc než předtím, bych řekl. No, světí to super. A pojene dálky, mega. Já vidím, jak celý Láďa jede před mnou, tak to dobře vypadá. OK, balone, zůstaň soustředěný a přidej. 20 minut do konce závodu. Poslední liter paliva, to nedám. Tak pak ještě můžeš fast ripper naskočit. Boxu, ale hlavně no, si... Towning dlouhý, ale bude mít. On bude, no. No tak, aspoň se projede ve tmě. A hlavně si nezapomněj zapnout to tankování, než tam skočíš. Ty si nezmenil si ten... engine map. Asi změnil, ale ono na to, za to jedno kolo toho asi moc neušetří. Ne? Mezera mezi tebou a Schindelář. Před tebou je 16 sekund, 6. pozice. To tam úplně na výpary. Lepší na výpary než vůbec. Je, já nemám no. Nabindováno blik. Pěkně to bliká, ty je. Už to tankuje. Neblikaj, je nepříjemný v týdvě. Zrazu nevím, kde je trať. A při tom okruhu by měl být osvícený, ne? A je třeba i daleko víc vědět, když je někdo za tebou. Poznat. Jako z těch jeho světel. Jo. Za tím hlejbou. Viděl by to rozptylky ještě. Jako tomhle už se dá jezdit. Vědně. A to je ten problém za mnou. Je to pneumatiky menilo. Musím to nastavit. Piče! Ajdajdaj. Já jsem rozjebal v jadení. A já jsem si nezapnul fast repair, takže mám myslit. Tohle jak jde za mnou smuky, stále si myslím, že to otočí, tyvo. Tě světla jak teraz vidno. Brutálne to je. Thank you.
dokonce 16 minut, spadnu 10. Ale Ron má pravdu, že se občas jako po té trati tak dýmně myhlo tady ty světla. Hmm. Asi to musíte ještě trošku upravit. Nemá význam. To podle mě dělá sklon té vozovky akorát. Rozdíl mezi tebou a že tam je třeba důlek, tak to vypadá, že se jim 15,4. Malý tukes jsem rozdíl, nevadí. Teplota vzduchu se snížila na 19 stupňů. To tam krdláš na páce, jo? Jo, tak to je. Ono bylo jenom měsíc spoždění, aby to mohl dodělat. Kuchyň má přednost. Bez kuchyně se nenažereš. Máš dáme jídlo teďka to tak. Jak jste Praha ještě, ty, ale je fakt, že v Praze je to zimní, no. Praha východ. To není Praha. Takže je prostě něco jako Brno, jo? Jo. Tak to chápu. Já už nechcu další kola. Ještě dvě. Neblečíme, jedeme. Mezera mezi tebou a Šindeláš. Před tebou je 16,3 sekundy. Přes obrudníky, tak s SPCčkem bych to asi jako nevyrovnal. No to jo, taky už jsem párkrát, nebo jako chytil jsem třeba smyk, ale zůstal jsem aspoň na silnici, že jsem to nějak korigoval, s tím fanatekem nešel prostě. A ten volant tomu hrozně pomáhá. Ještě nemáte white flag, že jo? Ne. Teď by to ještě mělo být ve kolo teďka. Tomu
prosím, do boxu. Pátá pozice. Udělal si to za 7.56,8. Nevíš, jestli se Neil jede ten Watkins v noci? Ta šestihodinovka? Klein, za tebou jede na box. Škoda. Už se blížím. Tady na vás mluvím, mám vyplý mikrofon, ty vole zase. Na tenhle mám bude 24 hodinový progres nebo normální? Odpoledne do noci, jako tady vlastně něco podobného. Akorát, že tam bude víc noci. Se ti čtyř nejde, bohužel. Tak to by byla slušný záhul na ty gumy taky. To na gumy nehraje roli. Sakrát nevím. Měl bys tím teplo zatratit, že jo, brutálně. No, to asi jo. Vlastně ne, no jakoby, je to jakoby přes noc, no, odpoledne, přes noc a ráno bude kus. Ty jsi mohl přijat ten kávy, když se jde jeho oblíbený lemma. Asi, že už asi nemá ani aktivní účet, ne? To platí. Ale jako prostě fanatek musí jezdit prostě jako. Tak to nevynadáš. Hlavně je to riskyho fanatek, že jo, takže prostě nebude tomu udělat posporu. Rozdíl mezi tebou a Schindelář. Před tebou je 17,1 sekunda. Jsem si nevšiml, jestli jede Fordy. Ne. Thank you.
kokocký Jacky prídeš o 4 sekundy za sekundový ony. Tady to bylo nějak nejde, teda. Tak já mám ty gumy na hlavu, že jo. 3 nový, jednu starou. To je dobré. Čekám, na to je vždycky počkám a... Jo, to ne. Tak já se pustím. Ty vole, to klouží jak... Že ty máš přefoukaný gumy. No mám 127, no. Jsi se posral. Já jsem se zapomněl... Já jsem se zapomněl z nic, chvaldy. A já mám 124. A 21, no. Taky cítím, že to přiklůzuje. Já jsem si říkal, jestli Lorda vůbec ještě žije, že jsem mu začátku zálu neslyšel, tyho. Já mám úplně mikrofona, necvakám, ať to tady není ještě větší peklo. To už dneska být větší peklo nemůže. Ty kráso. Už ty ruce docela cítím, jako. Shifty zavičko. Last lap. Poslední kolo do konce. Zbývá ti málo paliva. Čas kola byl 7:59,5 sekund. Oh. On nechce ven, on se skočit na postel a nemůže, protože je starý. Máme se jít pískaj pedále. Trojky přece nemůžou pískat, ty vole. To je poslední kolo. No, vydrž, prčka, vydrž. Neexistuje. Nebo už jsem promazal, že pískal, jak se lidě. No to... I kdybys mi dal všichni milion, tak to nezvládnu, protože je asi 2 minuty přede mnou. Oh shit. Sakra balone, tudy trať nevede. Jako hustě to šajnuje, to už i Laguna by se s tím dala hezky jet.
To je na gulku, to je na gulku. Chaosco safety rating jednotlivých jesů a jakou mají licenci. A, B, C, D, Ačko je nejvyšší, číslo zatím je rating a znamená to, jakou má vyjetou licenci, z kterých sériích může závodit a v kterých ne. Já jsem se díval na tebe a nedíval jsem se na zatáčku. To tohle dobré. Jo. Jsi mi ubral top speed. Říkat já. Pěkné posledné kolo. Škoda ty zatáčky, no. Obě dva je rozbitý, tyjo. Tohle ale spotěný som. Najviac na světě. Oh, to fakt nemám, hele. Bohužel, neskladuju staré věci. Je, a hrad svítí hezky, jsem si všimnul taky. Valčí, je první. Ani prd, ty vole. Žlutá vlajka. Ej, jsme v cíli. Pátá pozice, je konec. Dobrý závod. Já už neodlietaju auta, už to je nuda. Jsou těžší.
Ďakujem, Dave. Čáto, toto sme mali veľké šťastie, že sme nerozbili auta na šrot, tyvo. Sakra. Tam som už nevedel ísť viac do práva, lebo by sa mi to roztočilo, tyjo. Ja som sa nedíval na trate, nevidel som nevidel. Vidíš to, Honzi kurval ještě sedmé místo. Ty brďa, ale toto keby sa mi stalo 24 hodín v závode, asi zjem mikrofón, ty vole. Láďa, osmej, pekne. Takový vodičí. Ronan už si skákal. Ako skákal? Ešte nie. Javnička. Ešte nie. A máš to koupený? Ešte nie. Čiže, koupíme to. Však len teraz som updateoval pred závodom. Ja taky práve. Budem to skúsiť. 250 lidí přihlášených. No nic, pánové, ja vám... To je zase příště. Čau. Nic, ahoj. Já myslím, že to ještě rozpůlí Kupkovo tu zeď, tyjo. Pěkný závod. Jo, super to bylo. Díky za zorganizovanie. A neděli to snad nebude tak únavný. Teda v sobotu, keď som. Fú, tá, to... Podľa mňa unavnejšie. Myslíš? Som to zase tak nehází s tým autem, že zase. No to nie. Tam máš čas na noviny a tá. Prečo mi píše zase updates required, ty vole? Teraz som to updateoval celé. Jaj, nejaké tri auta. Ja, Silverstone. Ne, tento týden je v iRacingu pauza, protože se nahazoval nový update a v sobotu jedeme vlastní session, jedeme 2,4 hodiny, ale máme komoditní závod. Když si na člověk dá replay a dá si tu chopper kameru nebo ten blimp, tak je to vidět, jak jsou ty světla úplně. Za Silverstone, kedy dají peníze? Už tam jsou. Kurně. Já už jsem tam teda měl. Když si dáte replay a dáte si tam tu chopper kameru nebo ten blimp, tak je to vidět, jak jsou ty světla hustě přepracovaný. Úplně to má takový kužele vidět. Mm-hmm. Z vrchu mazec. Nemám ich tam, tie kredity.
smyslu, že mi hneď pridali. Tyvo, já mám iRacing Credit 1495. No, je, vlastně, to je, to je silvarstvo. Já ho koupil včera, ale. Já mám nějaký 12 dolárov. No, starý. Jsi ho kupoval, když má být novej?